Je to strašne nepřehledný, ale nelíbí se mi to. Moc se mi to nelíbí, dámy a pánové. Nelíbí se mi to. Moc se mi to nelíbí, dámy a pánové. Ja, no. Tak jo, pokračujeme, pouštíme dojemnou píseň. Začíná stream Františka Helma. Mám pro vás dojemný příběh. Začal jsem chodit k logopedovi. Který mě naučil říkat může se stát, že na streamu vyslovím R jako prostý smrtelník. Vyslovím R jako prostý smrtelník. Slyšíme si tady tuto. Co máme 16 lidí. OK. Slyšeli jsme dojemnou píseň, protože právě stahujeme CSko, dneska budeme pařit. Protože právě stahujeme CSko, dneska budeme pařit. Budeme tady vařit, budeme to tady pořádně rozjíždět. Budeme tady vařit, budeme to tady pořádně rozjíždět. Můžete si všimnout mých dvou kumpánů zde. Velký Bizon. Můžete si všimnout. A tady to je klasický český Jirka. Velký Bizon. Můžete si všimnout. A tady to je klasický český Jirka. Kluci, pozdravte. Tady. Kluci, pozdravte. Jak se máme při pátku, dámy a pánové? Nečekali jsme. Máme při pátku, dámy a pánové. Nečekali jsme. Můžu to úplně slyšet, to si slyším jenom pro sebe, ne? Jo, jo. Aspoň se neuslyšíš. Takže. Je pátek, nejspíš všichni půjdete chlastat. To je povinnost každého pátku, pokud zrovna nechodíte do fitness. Protože fitnessáci spíš šňupou. Protože to se víc hodí do diety. Alkohol tam se rozhodně nehodí. Jinak mám pro vás dojemný takovou krutou pravdu. Svaly, který naberete, vás opustí hodně rychle. Stačí se chvilku tomu fitku nevěnovat. Říkal to teď Vlad Drahota a ten ví. Ale tuk se vás drží celý život. Tuk je kámoš. Motivace pro fitnessáky. Tak jo. Pokračujeme dále. Odpovíme tady někomu. Radši sport, správně. Jose, ty se mi líbíš, chlape. Ty chlastat nepůjdeš, pištulek 007, nevadí, chlastat nemusíš, aspoň bej s náma na streamu a pořádně si to tady užijeme. Je nás tady 17, trošku jsme to tady rozpálili, odpálili, možná odpálíme celý Twitch dneska. Jak to vypadá, máme to stažený? Jinak Jirka, klasický člověk z vesnice Jiřík, mi bude velkým rádcem při stahování her. Jsem počítačový antitalent, s počítači neumím, protože jsem byl nucen přizvat si sem Jirku a pak Čuměla Jakuba, který bude
tancovať v pauzách, když si my s Jirkou odskočíme třeba na záchod. Bude vás držet zahřátý. Tudíž hra je skoro stažená. My jdeme na to. Jo, možná okay. Se to bude sekat, když to bude. Myslíš, že se to bude sekat? Zkusíme, doufám, že se ta hra nebude sekat. Neměla by se sekat, sakra! Jinak dnes jsem strávil půlku dne s muletem na tripu. Znáte někdo muleta na tripu? Pište do komentu, jestli víte, kdo je mulet na tripu, co ten člověk dělá. Teď jsem zase vyřízený, ty krása, k žádost. Jak to? Kde je ta hra? Je tady. Jo, teď už se ti to na mé bude zapínat. Čekej. Tak se to nezapíná. Jsme přetížili systém. To je možný. OK. Kdo nezná muleta na tripu, sledujte. Je to týpek, který stopem projel takřka celou Amerikou a neutratil ani korunu. To je neskutečný. Prostě se vydal, zařídil si víza na 3 měsíce, vodil do Ameriky a stopoval od města k městu a tímhle stylem procestoval celou Ameriku. Spal venku, v síti, spal různě po lesíkách, zastávkách, někdy ho ty lidi nechali spát u nich doma. Takže se vrátil do Čech a teď dělá takový content v Čechách, projíždí Českou republiku gaučem, s gaučem, stopuje lidi, ale zároveň má s sebou obrovský gauč, takže musíte, když stopnete muleta na tripu s gaučem, tak potřebujete mít něco většího samozřejmě, abyste naložili ten gauč. Jinak muleti jsou dost nebezpeční, koušou, mají velký zuby. Opatrně na mulety. V pátek a pondělí jsou jich plný Kauflandy. Myslíš, že už to půjde? Mistře. OK. Ne, nejde. Jak to vypadá, kamo? Špatně to vypadá. Nebude to hrát? To nevím. Já tady máš zapnout moc věcí, já počkej. Pozor. Přichází náčelník. Dámy a pánové, jsem tady. Zatím, než se nám stáhnou hry, možná se trošku vrhneme a zhodnotíme takový ten toxický virální svět. Kamu, čelenka. Dobrý. Se mi trošku... Peří v pohodě? Peří je vždycky v pohodě.
OK. Sme tady. Co se děje ve světě, co se děje v České republice, víte někdo něco? Stačí říct, stačí napsat. OK. Jdeme dělat reakci, Tomino, úplně jasná věc. Jinak, Tomino, díky, kámo, přišel jsi i na ten náš Twitchík. Jinak přišel jsem na Twitch, z toho důvodu je mi to úplně jedno, kde se vysílá, ale vám to úplně jedno nebylo. Bylo vám příjemnější platforma Twitch, ty bič, tak jsme si řekli, že půjdeme na ten Twitch. Uděláme si tady, co bychom mohli zhodnotit, dámy a pánové, něco, co se děje teď. Máme tady... Jaká kontroverze? Kontroverze. Co je teď nejkontroverznější téma na českém internetu, kromě našeho streamu, který je docela v pohodě? Já nevím, asi Sugar Danny. Sugar Danny, ona ještě existuje? Jo. Sugar Danny ještě existuje? Něco... OK, podíváme se na ní, počkej, když už ale... Před dvouma týdnama dávala naposledy video? A ne, hovno. Reakce na... To je špatný. Takže tohle to je její poslední video? Jo. Asi, jo. Ne, to je jisto. Jo, to tam dej. O, to by mohlo být v pohodě. Haul potravin. Nemá dobrý hauly. My všichni víme, že Sugar Danny má velký apetit. Co se týče jídla. Třece se jak rosolka, princezno. Kdo si myslí, že se třece jako rosolka? Ona má docela velký kozy, ale musíme říct. Máno, že nejhorší na holkách je, když mají větší břicho než kozy. A ona má velký břicho a ty kozy. Taky. Takže jo. Že mám konečně velkou kuchyň a můžu dělat i nějaký kuchyňský content, když já... Mám velkou kuchyň, tak se tam dokážu otočit s tou svou prdelí. Se říkáte, jako co já za kuchyňský content budu dělat, ale jakoby I'm kinda in like my chef era. A... To je jak většina, je hodně dobrá. Upištěná jako slepice, ty kras. To je jako když... Rusky? Vy vidíte jenom nás, mně to vůbec nedošlo, dámy a pánové, já se hrozně omlouvám. Ale slyšeli jste tu upištěnou slepici. Okamžitě to přepínám. Takže OBS,